Вони вибора со постара восстає не міє, а то су předčiny pride je to věsny klub činil, když jsem já moča byla, ale to jsou potom, či člony jsou tež se zubili, přestarjeni byli, abo tež zemřeli, potom je to, oni vobora převzala. Ale každé leto máme tež dženca ještě jeden věsny svědčin. Ja jsem so pracovala so před letami, když mě ještě mova tak okolo chodit, so nějaký serbský přínošk, jo so tež pokazuje. My však máme ještě to obraz, když je 90, tak ze Skomerova, ta jovanská skupina ve Vochožanské Drastře vystupila. A to by za nás, nejsme věděli, že jaká drasta nie je, ta Vochožanská drasta, dokud ta drasta kniha, a to jsme že měla, to jsme si mysleli. Also to by ještě to prine započatk, a so nasza Vochožanská drasta zase nova nastanie. Kneni Edith Mitova, jeje voka je sama v té drastče, chodživa, ta je potom od sebe jednu Vochožanskou drastu ze spomňatka, aber ja neviem, što ona věděla o tom, zešiva, a potom je ona jednače se dzieciacimi drastami zešiva. Te su o sebe na zjavnoch, na powitaniu zjavnoch, also w osobinu, też w parku Wódzenko, albo przy niejakim otrwieniu, su nasze żony potem pokazali te drasty, ale nietko, bohužel, te młodsze żony su před smenje, a te stara już nie może nasze drasty odpoczuje w kamerze. To szkoda.